Dobrý den. Dneska si uvaříme kuřecí prsa s červenou řepou, kešu oříšky a hruškami. Pustíme se do toho. Já tady mám kuřecí prsa. Nakrájím si takové nudličky. Maso dám do misky. Přidám trochu olivového oleje. A okořením grilovacím kořením. Rozehřeju pánev a maso budu opékat. Kousky masa dám na rozpálenou pánvičku a opeču s obou stran na barvu, aby bylo kuře hotové, ale zároveň nevysušené. Zatímco se budou péct ty kuřecí prsa, připravím si také červenou řepu. Začnu také olivovým olejem. Do pánvičky dám cibuli. Krátce ji orestuji. Přidám trochu čerstvého tymiánu. Tymián je bylinka, která se strašně dobře hodí k té řepě. A to je i ten důvod, proč dneska použijeme. Jako další, co budeme potřebovat, je samozřejmě ta řepa, tu už tady máme. Řepa je vařená ve slupce, potom oloupaná a nakrájená na kousky. Já ji teď přidám k té cibuli. Nechám taky hezky orestovat. Budu potřebovat trochu medu, červený vinný ocet, trochu soli, trochu pepře. Jako první dám ocet. Necháme ho trochu provařit. On ztratí takovou tu agresivní kyselost a zůstane jenom hezká navinulost. Trošku okořeníme. A jak už jsem říkal, trochu medu. Tak, necháme krátce provařit a odstavíme stranou. A poslední, co si ještě připravíme, budou hrušky. Hrušku si oloupu. Odstraním jadřinec. Do pánvičky si dáme kešu oříšky. Hrušky. Pomalu restujeme. Přidáme jenom trochu cukru, aby se nám hrušky a ořechy mohly skaramelizovat. A nakonec zastříkneme citronem. Krátce podusíme. A za chviličku bude hotovo. Všechno máme hotové. Hrušky, ořechy, řepu i kuře můžeme servírovat. Na talíř si dáme teplou řepu. Společně s cibulí. Skaramelizovaná cibule je moc dobrá. To samé s tím ovocem, s hruškama. Oříšky. Pár plátků rukoly. A nakonec samozřejmě opečené kuře. Můžeme dát ještě pár kapek olivového oleje. A máme hotovo. Tak já věřím, že si tady to zdravé jídlo oblíbíte a že vám bude chutnat. Dobrou chuť.